Dobrý den, mé jméno je Miro Ambra a jsem technický ředitel firmy Traco Systems. Vítejte při prezentaci navrhovaného workflow pro TV Nova. Při tvorbě pracovního postupu zpracování zpravodajství předpokládáme využití následujících aplikací v prostředí Avid Media Central Cloud UX. Pracovní postup je znázorněn na následujícím diagramu. Proces začíná v systému Octopus, kde se vytvoří reportáž, následně proces pokračuje v Avid Media Central Cloud UX, kde je videoklip postříhán a opatřen grafickými prvky. Následně je klip odeslán na vysílací server. V posledním kroku lze v aplikaci Octopus zkontrolovat přítomnost a stav klipu na videoserveru. Prvním krokem je vytvoření příspěvku a vytvoření placeholderu pro videoklip. V systému Octopus vybereme scénář, rundown a otevřeme story. V sestavě vytvoříme klip, videokart a klikneme na něj levým tlačítkem myši. Otevře se nabídka, ve které vybereme možnost Auto Create on Command, což znamená, že systém Avid Command, který vede evidenci klipů na vysílacích serverech, vytvoří jedinečný placeholder, tedy jedinečné ID videa, které je uloženo v aplikaci Octopus. Toto se děje z důvodu zpětné vazby prostřednictvím MOSového protokolu, aby byl uživatel informován o připravenosti klipu k vysílání. V dalším kroku otevřeme aplikaci Avid Media Central Cloud UX a v ní si otevřeme aplikaci Traco Octopus. V této aplikaci si vyhledáme scénář, rundown a vybereme news story, se kterou chceme pracovat. Vidíme, že unikátní videoidentifikátor, placeholder, je připraven a jeho stav je not ready. Klikneme na ikonu Video Sequence a vytvoříme prázdnou videosekvenci v Production Asset Management Avid. Jak můžeme vidět, Avid Media Central převzal všechna potřebná metadata ze systému Octopus. Když máme vytvořenou prázdnou videosekvenci, můžeme začít s videoeditingem. K dispozici máme dva nástroje pro videoediting. Střih videa v aplikaci Avid Media Central Cloud UX a střih videa v aplikaci Avid Media Composer. Střih videa v Cloud UX slouží především pro jednodušší střihové operace nebo výběr videomateriálu. Zde můžete vidět, jak se dělá jednoduchý video editing v Avid Media Central Cloud UX. Díky pluginu Traco Octopus lze také editovat obsah News Story v Avid Media Central Cloud UX. Redaktor tedy nemusí opouštět prostředí Avid Media Central Cloud UX, čímž se mu práce zjednodušuje. Můžeme zde editovat a psát text pro čtecí zařízení, zobrazit si náhled čtecího zařízení, vkládat grafické prvky, spravovat schvalovací proces a podobně. Pro komplexnější videoediting použijeme Avid Media Composer. Ve střihové aplikaci Avid Media Composer si otevřeme okno Avid Media Central Cloud UX. Zde použijeme opět plugin Traco Octopus, se kterým pracujeme stejně, jako již bylo znázorněno. Vybereme si videosekvenci, kterou chceme editovat a použijeme ji v Avid Media Composer. Dále videosekvenci editujeme a následně uložíme zpět do Media Central Cloud UX. Pomocí pluginu Traco GFX přidáváme grafické prvky Wizard, jako například představovací titulky, do News Story. Vyhledáme si grafický template, vyplníme a vložíme do aplikace Octopus přímo v systému Avid Media Central Cloud UX. Použité grafické prvky lze časovat a zkontrolovat je spolu s videosekvencí. Grafické prvky, které vidíte ve videopřehrávači, slouží pouze jako náhled. Jedná se o
MOSové grafické prvky, které budou odbaveny z režie. Když je proces úpravy videa hotový a všechny potřebné grafické prvky jsou správně umístěny, můžeme upravenou videosekvenci odeslat na videoserver kliknutím na ikonu šipky pod přehrávačem v Avid Media Central Cloud UX nebo v Avid Media Composer. Tato akce spustí proces přenosu videa na videoserver a v případě potřeby můžeme proces sledovat. Přehrávací videoserver oznámí prostřednictvím protokolu MOS serveru Octopus, že stav videoklipu je připraven k přehrávání. Jedním z úkolů exportu může být distribuce do libovolného digitálního cíle, jako je FTP, SMB, web nebo platforma sociálních médií s grafikou nebo bez ní. Pro tyto úkoly můžete použít plugin Traco Media Distributor, který umožňuje vybrat distribuční profil a exportovat videoklip. Traco Media Distributor také podporuje formuláře pro vlastní pole metadat, jako je například název klipu, ID, popis a tak dále. Jako bonusová funkce je zde možnost znovu vložit exportovaný klip do Avid Media Central. Například rendrovanou grafiku Wizard, Děkuji za pozornost. Více informací naleznete na našich webových stránkách nebo sociálních sítích.